vítěz speciální ceny Profinit technologický projekt roku, Jan Hlaváček, Irene. Irene je diagnostický zdravotní prostředek. Díky umělé inteligenci umožňuje bezbolestný neinvazivní screening chronických nemocí. Je založena na analýze digitálních snímků očního pozadí. Populace roste, dožíváme se vyššího věku. Chronických nemocí přibývá. Včasná a dostupná diagnostika je řešením. Irene. Založena na umělé inteligenci. Neinvazivní a bezbolestný, široce dostupný screening chronických nemocí, indikující diagnózu z digitálních snímků oční sítnice.